Je to těžký se tam udržet stuletím. Čau čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska si dáme trénink vršku těla a dneska zkusím poprvé konečně už i procvičit prsní svaly. Teďka v týdnu jsem zkusil mrtvoly, už mi potom nenatekly prsa, takže by to mohlo být dneska v pohodě, tak si zkusím dát jeden, možná dva cviky na prsa. Zkusím dát asi hammer na prsa, buď pec deck, nebo asi pec deck. Tak teď si dám první cvik na záda. Vždycky se zavěsím, že vyskočím nahoru na kladku, teda nahoru na hrazdu, a budu se pomalinku pouštět dolů a zkusím nějakých 10 až 15 opakování. Uvidím, jak to udržím s těma slouplýma mzlama, tak jdu na to. Kdyby mi ta tyč tolik neklouzala, tak bych se tam i udržel, ale strašně se mi potí ruce. Hlavně kdyby mi spadly karťasy, tak to netoč. Docela náročný cvik. Jsou to jako normální skiby, akorát bez toho, aniž bych se přitahoval nahoru. Ale jak tam musím mít ty nohy, abych měl co nejrovnější záda, tak s těma nohama je to docela záhul. Za začátku mi to dělalo problém, a teďka už to docela je. A snažím se úplně ten skip dotáhnout až dolů, úplně do proplých rukou. Co nejpomalej vlastně od zhora, jeď stejnou rychlostí až dolů. Neskočit tam v tom posledním, aby tam vlastně ten latissimus dostal na prdel celý tý svý délce. Tak jo, tak jdeme na švecvik. Toho cviku se snažím celou dobu mít rovný záda, neodlepovat tady z té opory vůbec hrudník, a když to stahuju co nejvíc k sobě, abych měl furt dole a vedle sebe ramena. S tím, že se snažím chvilku to podržet, abych tam potrápil ten latissimus. Tohle ten stroj je vlastně něco podobné, jako kdybyste stahovali horní kladku s nějakým úchopem s tím, když si tam dáte ty dvě madla, nebo jakoby co je ten úchop na spodní kladku, ten u sebe. Je to zase drobec změna, něco jiného. To drobec dna, že jsem to od dubna vlastně necvičil. Vlastně v dubnu už jsem je necvičil, jsem neměl 15 dní před operací cvičit ty. Tak jsem to vlastně cvičil naposled v březnu. To znát, to protažení, to zmačknutí. Uvidíme, no, jak to bude vypadat. Jdem na druhou sérii a pak půjdem už na druhější cvik. Tak teď místo hammeru si dám bench na multiprsu, uvidím, zatím začnu s prázdnou a pak tam si něco hodím, uvidím. Ale drobet ještě to cítím a už to není tak strašný. Tak jo, tak jdem na to.
tyhle, 10 kg a stačí mi to. Tak teď půjdu na přítahy velký osy k Praně. Uvidíme, jak to půjde. Po těch prsách, tyhle, to je docela náročný. A jo, je to změna, uvidíme, jak budou reagovat. Další dobu jsem necvičil, tak doufám, že dobře. Že já mám hodně ty vršky mám slabý, tak uvidíme, co z toho vyždímu do září, než začnu s přípravou. Tady má to. Tohle ten cvik je podobný, jako kdybyste byli na pekdeku a tlačili za sebe. Vlastně jediný, čem to je tuto jiný, že ležíte na zemi a taháte to pod sebe. Tam sedíte vlastně v rovině a taháte to taky za sebe, akorát, že sedíte tady u toho ležím. Důležitý je u toho, že vlastně jak to máte, tak máte jakoby drobet pokrčení, tak jak to taháte od sebe, tak se snažíte zase dávat ty ramena jakoby co nejdál od sebe. A vlastně v tuté fázi jste, jako kdybyste objímali nějaký strom, pořádný pevný, a tuto zase k sobě a furt se držíte, držet ty ramena pod sebou. Ten loket buď vedle sebe, anebo taky drobet k sobě, pod sebou dát, abyste měli ty ramena v interní rotaci, ale měli jste je zvedlý a měli jste je vedle těla a pod sebou. Když se vám tam zase nezapojil ten trapez. A jinak to je úplně to samé jako tam. Akorát tady nemám ty ruce jakoby kolmo, ale mám je jakoby úplně rovně a snažím se je dávat za sebe. Jak jsem říkal, jako kdybyste drželi obejmutý ten strom nějaký pořádný moutný. Vlastně v tomto cviku je výhodou, že tady to nemáte jakoby tam zafixovaný ten pohyb, že to nemáte to madlo, ale můžete si to nastavit jak chcete, jak to rameno cítíte a jet ten rozsah buď rovně, nebo všechno nahoru, nebo všechno dolů. Záleží, jak má každý, kdo uplej jak má každý uplej ten zadní delt a to, a jak to hlavně cítí. To už tady už je to na každém, prostě se tomu nastaví, zkusí si z první série něco lehkého, si tam nastaví nějakou váhu vlastně. A když ho to bolí, pálí, tak si tam dá těžší váhu a vlastně opakuje ten pohyb a zase nějaký 3-4 série a je to úplně superový cvik. Jak jsem říkal, jde to jet, buď že máte ruce vedle sebe, nebo je můžete dát takhle, nebo do nějakého úhlu. Jde to jet vlastně kdekoliv takhle. Vlastně se snažíte za sebe dávat lokty. Ne dlaně s tou kotkou. Tak jo, tak mám odcvičený ramena, ruce to bolí, tak teď jdeme na triceps, dám si jeden cvik na triceps, kladku, pak si dám asi na biceps jeden vytáčení ve stoje, a pak ještě jeden cvik na triceps a ještě jeden cvik na biceps.
to bychom měli pro dnešek všechno. Uvidíme se zase u dalšího videa. Hau!